Přemýšlíte o tom, že vypíšete Call Spread? Moje jméno je Dominik Kovařík a v tomto videu vám řeknu, co je potřeba vědět ještě předtím, než vypíšete svůj první Call Spread. Výpis Call Spreadu je alternativou k výpisu nahé hey Call opce což, jak určitě víte už z předchozích videí, je jedna z nejrizikovějších občních strategií. Tím, že vypíšeme nebo provedeme call spread, vypíšeme call spread, tak tím vlastně limitujeme tu maximální možnou ztrátu, protože u, té, u toho nahého výpisu kol obce je ta maximální ztráta neomezená. Tím tady redukujeme to riziko a samozřejmě redukujeme i maximální potenciální zisk. Takže tato strategie vypadá tak, že Vypíšeme e, call opci na nějaké podkladové aktivum, například na strajku 150 a jako ochranu koupíme vzdálenější levnější kol opci, například se strajkem 155. Tím vlastně redukujeme e, tu maximální možnou ztrátu. Kdy vůbec budu vypisovat call kreditní spread? Budu ho vypisovat v tom případě, pokud můj pohled na to dané podkladové aktivum bude bearish. To znamená, budu předpokládat, že ta akcie, to podkladové aktivum, bude klesat a samozřejmě pokud budu vypisovat call kreditní spread OTM, out of the money, tak tam nepotřebuju, aby ani to podkladové aktivum moc klesalo, ale mu stačí, když bude neutrální a držet se pod tím vypsaným strajkem. Jaký je maximální zisk a maximální ztráta u výpisu call spredu? Ten maximální zisk je vlastně roven tomu kreditu, tomu prémiu, který za, to, za ten výpis tohoto spredu dostaneme. To znamená, pokud vypíšeme strike opci na se strikem 150 za, dejme tomu, 300 dolarů, tak dostáváme vlastně 300 dolarů, redukujeme to riziko, nakoupíme kol e, opci se strajkem 155 jako ochranu za 100 dolarů. To znamená, e, ten maximální zisk, kredit, který můžeme dostat, je 200. Je to vlastně těch 300 z té vypsané obce minus, minus těch 100 za tu ochranu. Tím pádem 200 je max, max zisk. Ten maximální zisk se rovná vlastně e, takzvanému kreditu. Kredit a tu maximální ztrátu e, vypočteme tak, že se podíváme na rozdíl na tu šíři těch strajků mezi tím vypsaným a tím koupeným. To znamená, to je 5, čili 500 minus kredit. To znamená minus 200. To znamená, maximální ztráta na tento obchod bude 300 dolarů a maximální potenciální zisk bude 200 dolarů. A zase za, záleží na tom, jak uh, tento uh, call kreditní spread vlastně nastavíme. Jestli bude OTM, ATM nebo ITM. Podle toho se budou měnit ty, ty maximální zisky, maximální ztráty, ale ten, tím, tímto systémem uh, to funguje. Takže co vlastně chceme uh, při tom výpisu call spreadu, aby se stalo? Jaký je ten ideální scénář? Ten ideální scénář je, pokud ta akcie, to podkladové aktivum půjde směrem dolů a dostane se nebo udrží se pod tím vypsaným strajkem. To znamená v tomto případě pod 150. V tom případě se stane to, že tato obce bude bezcená a tato bude, tato bude také bezcená. A tím pádem my udržíme tento kredit těch 200 dolarů. Který jsme za ten výpis dostali. Takže tady můžete vidět, že je to úplně obráceně než vlastně u debitních spreadů. Tady dostáváme kredit 200 dolarů a chceme, aby byl nula při, při té expiraci. Tímto způsobem na tomto obchodu vyděláme. Co se týká časového úpadku a vůbec času, tak na výpis call kreditního spreadu je se dá říci ten čas pozitivní, protože on je pozitivní na ten, na ten strike vypsaný, na tu vypsanou call opci a samozřejmě má negativní dopad na tu nakoupenou. Ale tato je levnější vlastně než, než ta vypsaná. To znamená, ten čas má pozitivní dopad na tuto strategii. Co se týká implikované volatility, IV, tak to záleží na tom, kde bude vlastně se nacházet ta cena toho podkladového aktiva vůči tím jednotlivým strajkům. To znamená, pokud naše předpověď byla správná a ta cena toho podkladového aktiva je pod tím vypsaným strajkem, v tomto případě pod 150, tak ideálně chceme, aby implikovaná volatilita klesla směrem dolů, protože to urychlí úpadek a ztrátu té hodnoty Vypsané obce a i uh, té nakoupené, kterou tam máme jako ochranu, tím pádem uh, ten uh, kredit vlastně uh, bude rychleji padat směrem k nule. A to je to, co chceme. A pokud ta naše předpověď uh, nevyšla a ta akcie, to podkladové aktivum se blíží blízko uh, tomu, nakoupenému strajku, tady v tomto případě té 155, to znamená je okolo 155 nebo za ním, tak chceme, aby ta implikovaná volatilita naopak vzrostla, šla směrem nahoru, protože to pomůže ke zhodnocení právě té ochranné obce a bude se zhodnocovat daleko rychleji než ta vypsaná kol obce. Takže já se teď přepnu do platformy a ukážeme si tam, jak vypsat call kreditní spread. Tak já jsem teď v obční platformě a pojďme se podívat na to, jak vypsat call kreditní spread uh, na Spider, protože já mám teď tady zobrazen Spider ETF, -ko, které reprezentuje S&P 500 a teď mám tady tento obční řetězec, to znamená pokud bych zvolil tady expiraci uh, například tuto, kde zbývá 23 dní do expirace těch obcí, tak v případě, že budu chtít vypsat call kreditní spread, tak mě tady vlastně zajímá tato levá strana, protože tady máme call opce a budu chtít tady vlastně vytvořit ten call kreditní spread. To znamená, že půjdu a vypíšu tady například 260 dvojku a kliknu jsem tady na sloupeček bit, vypsal jsem... 262 za 515, 517, vidíte max profit, ale tady vidíte, že maximální ztráta je neomezená. Proto je toto poměrně hodně riziková strategie vypisovat nahou call opci, ale tím, že právě vytvoříme call kreditní spread a koupím tam vlastně ochranou opci, například 263, tak de facto tím minimalizuju to riziko, nebo snížím to riziko. Vidíte, že najednou maximální ztráta je 37 dolarů, maximální profit v tomto případě je 63 dolarů a zase tu objednávku, že je to kreditní spread, call kreditní spread, poznáte tak, že to máte samozřejmě tady na té levé straně u obcí opcí a ten typ objednávky je net kredit, tím poznáte, že děláte kreditní spread. A z pohledu opcí to funguje tak, že se vypisuje u call kreditního spreadu obce se strajkem nižším a kupuje jako ochrana obce se strajkem vyšším. Takže tím vytvoříte vlastně call kreditní spread. A samozřejmě záleží zase na tom, jak ho posunete, kam ho posunete, jestli do ITM nebo jestli do OTM, tak tím se bude měnit ten max loss, max profit Prakticky to funguje tak, že pokud půjdete do OTM, budete vypisovat otm kový call kreditní spread, tak maximální ztráta uh, uh, bude vlastně daleko, daleko, vyšší než ten maximální profit a uh, naopak, uh, naopak vlastně to bude fungovat, když to bude do IDM. Takže když se podíváme na ten graf, tak uh, v tomto případě výpisu call-kreditního uh, budeme spekulovat na to, že to podkladové aktivum půjde směrem dolů, ale záleží na tom, jestli vypíšeme OTM-kovej, call-kreditní spread, ATM-kovej nebo ITM-kovej. Dá se říci, že pokud bychom vypsali OTM-kovej, call-kreditní spread, uh, dejme tomu někde na úrovni 270, kde by, byla, kde by byl ten vypsaný strike, a uh, ochraný klidně třeba 275. Tak to, co potřebujeme, je, aby v době expirace cena byla pod nebo na, uh, tou, na té 270. Takže teoreticky z tohoto místa uh, ta akcie, ten Spider, může jít klidně proti nám, a pokud bude v době expirace tady, tak uh, na tom budeme brát de facto 100% maximální zisk. Takže se můžeme mílit uh, v tom směru a stále vydělat. Takže já doufám, že to pomohlo a vidíme se u dalšího videa a nezapomeňte na to, že pod tímto videem si můžete stáhnout pdf s touto strategií, kde jsou klíčové body sepsaný a na tradesmart.cz najdete přepis tohoto videa s těmi důležitými body k této strategii.